Tak ještě jednou dobrý den. Já předem bych chtěl rád poděkovat Roze Luxemburg-Stiftung za možnost tady před vámi vystoupit. Jak bylo řečeno, já se budu potýkat a bojovat s tímto tématem na poli snad ne sci-fi, snad blízké budoucnosti. Základní nepodmíněný příjem spojen se čtvrtou průmyslovou revolucí. S vědecko-technickou a změnou. Já teď, jo, ale vy to tam nevidíte. Aha. Jo, už rozumím. Jo, tak, nejdřív, na co bych se chtěl podívat, nějaké upřesnění si pojmu. Jo, protože myslím si, že je jeden velký problém s diskuzí vůbec o těchto tématech. Rozdíl mezi všema dosavadníma vlastně nějakýma revolucema technologickýma a průmyslem 4.0, jak budeme říkáme, je v tom, že vždycky inovace vedla ke zkrácení nebo k efektivitě, k větší efektivitě, šetřilo to lidskou práci. To tady bylo vždycky. Jo, tady vidíte bagr, takže nemusíme tam posílat armádu dělníků, aby to vykopali hlíčem, ale udělá to za nás bagr. Ale novinkou té čtvrté průmyslové revoluce je, že ty technologie už nahrazují člověka jako celek. To už není. Tady v tom bagr vlastně vidíte člověka, takže tam někoho máte. Ale ty nové technologie vlastně už nahrazují člověka jako celek. Ty technologie, a tady vlastně vidíme, tady na obrázku, a vidíte v dolním, vlastně plně automatizovanou výrobnu aut do budoucnosti. A já předpokládám, že tento trend bude dále pokračovat. Ty dva trendy, které jsou vlastně podstatou té čtvrté průmyslové revoluce, je automatizace. Tu si můžeme definovat pracovně jako proces nahrazování lidské práce, práci automatizovaných strojů a potom digitalizace. To je proces nahrazování lidské práce informačními a komunikačními technologiemi, tedy softwarem. To si můžete představit tak, že prostě účetnictví za vás udělat software. Představa EET dneska, že vlastně to je digitalizovaný, do budoucnosti nebudou třeba potřeba účetní. Jo, příkladem je, že software, dneska tuším, z těch New York Times mají pokusně software, který prostě píše. Jo, máte na YouTube, už dneska můžete si na YouTube najít skladatele. A to jsou to roboti. Prostě umělé, ještě ne asi umělé inteligence, ale už se nějakým způsobem pracuje. Další věc teda, to už jste tady byli, už jasně bylo řečeno, co si představuji pod základní nepodmíněným příjmem, je to nějaká pravidelná platba poskytnuta nepodmíněně. Všem na individuálním základě a nehledě na příjem nebo zaměstnání. Ať jsem milionář nebo chudák, dostanu nějakým způsobem nějakou platbu. Tím tvůrcem té myšlenky je Thomas Paine. A ta myšlenka vlastně vůbec není nová, když se podíváte. V jeho spise o agrární spravedlnosti píše, že by měli vlastníci půdy platit všem lidem celé společnosti, dávat peníze za to, že vlastně tu společnost v uvozovkách okradli o půdu. Thomas Paine vlastně vychází z toho, že Bůh, když tvořil planetu, tak dal vlastně zemi všem, a soukromí vlastníci si uzurpují právo, dispoziční práva na její využívání. A tudíž ergo mají všichni právo na podíl z této práce. A odtud on teda vlastně nějakým způsobem vytváří tu představu základní nepodmíněného příjmu. Takže vidíte zase nic nového pod sluncem. Vlastně už ty před náma, ty generace to vymýšleli. Já se domnívám, že ten Thomas Paine byl velice zasažen vlastně vznikem kapitalismu v Anglii. On byl sice Angličan, ale působil za francouzské revoluce. Byl jedním z jejich aktérem, taky teda potom o tom odešel. Ale myslím si, že byl velmi inspirován tím, že co viděl jako ohrazování. Prostě privatizací a rozkrádání, to nebyla když to byla genocida rolníků v Anglii. Jo, kdy vlastně šlechta vlastně konfiskovala půdu. A když jsem se chystal na tohleto téma, tak jsem si říkal, jestli mi nás něco nemohla vlastně učit historie. Jestli by náhodou tady nebyl nějaký proces, který by nám byl trochu podobný té automatizaci, kterou máme dneska. A jestli bychom se nemohli podívat, kam tenhle proces vedl a jestli nás to vlastně nemůže i dneska nějakým způsobem obohatit naše myšlení. A já jsem si, myslím si, že nejpodobnější je vlastně otroctví. Tady máte citát Pilnia, což byl římský státník a spisovatel. Tady si dovolím si citovat. Kráčíme na cizích nohou, čteme cizíma očima, zdravíme z cizích vzpomínek, žijeme z cizí práce. To jenom doplním to z cizích vzpomínek. Římani si nepamatovali jména svých přátel, protože bylo hodně, hlavně když jste byli senátorem, měli na to speciální otroka. Jo? Ale když se na to vlastně zamyslíme, když to řeknu opravdu hnusně v uvozovkách, ten otrok. A v první vlastně nějaká forma automatizace. Jo? Ačkoliv to byl člověk. Ale co je na tom, jako vlastně, když se na to podíváme, tak otroci byli čistě vnímáni jako mluvící věci, mluvící nástroje v římském právu, ale jaké to mělo následky? Bylo, že ta cena otroku tak nízká, vlastně ta produkce, že to likvidovalo svobodný rolníky.
ve všech společnostech, kde tomu došli, k tomu vlastně řádu otrokářskému, to likvidovalo svobodní občany, svobodní rolníky. To samozřejmě vedlo ke koncentraci vlastnictví půdy v několika rukou, zákonitě. Vlastně všechny tyhle otrokářské společnosti se dříve nebo později oligarchizovaly. Naprosto nutně. A v Římské říši to teda vedlo, vlastně, nebo v Řecku to taky samozřejmě, vedlo k oligarchím. Tam teda vidíme ten souboj mezi vlastníky na jedné straně a lidem na druhý. V Aténách vítězství demokracie. Ale v Římské říši se to vlastně neodehrálo a tam vlastně vyhrála oligarchie. Gaius Julius Caesar v podstatě zakládá, oligarchii mu to ještě nevyšlo, ale vlastně adoptivnímu synovi Augustovi se podařilo vytvořit tvrdě autoritářský systém, a kde teda opravdu byl ten systém vlády vlastně hrál do karet latifundistům, vlastníkům velkých lánů půdy z otroky. A do budoucnosti tenhle systém v Římě vlastně vytváří kolona, což je jako první nějaká forma protofeudalismu, kdy se vlastně i ty svobodní lidé by se asi uživili. Tak jsou připoutáváni k půdě těch latifundistů, ve zkratce řečeno. Zajímavé je, že máme tady jako v dějinách je tady jeden paradox a je to Sparta. Ve Spartě byli otroci v kolektivním vlastnictví. Spartští občané měli právo na otroky, takže distribuoval stát podle potřeb. Jo, příkladem, kdybych byl sám, asi mi dá jenom jednoho otroka, kdybych měl rodinu a nějaký, byla by mi třeba přidělena půda, nebo bych ji získal, tak mi dá více. Jo, Spartani neustále bojovali, to bylo obdobné s Římany, takže pravděpodobně neměli vlastně nouzi o otroky. Jo. A teda, že vidíme, že ta důsledky na jedné straně té automatizace v antice je tedy určitě teda koncentrace vlastnictví a oligarchizace politiky. Ruku v ruce. Jo. A já se obnímám, a bude to zákonitě i u nás, že to byla vlastně podobná podle mě zákonitost. Protože už dneska máme docela monopolizované ekonomiky. Tady se podíváte na ten graf, tady vidíte firmy, které jsou velké jako státy. Kdybyste si ty firmy představili jako ekonomiky, tak vidíte, že Apple je velký jako polovina ruské ekonomiky. My jako, když se bavíme vlastně o firmách, tak se bavíme o kvazistátech. Jo. Mají de facto, kdybychom řekli počet obyvatel v úzovkách, co jsou zaměstnanci, tak se víceméně už vyrovnají i velkým městům. A zásadní je, že tohle jsou hráči té čtvrté průmyslové revoluce. Jo? Apple vlastně teď zkoumá Google vlastně vymýšlí ty automatizované auta, to by zase nahradilo, vlastně vidíte, a to otázka je, kdo to bude vlastně tu technologii. A je asi zcela logické, že v zákonitosti velkých čísel a hlavně velkoprodukce, tahle technologie bude fungovat a bude rentabilní jenom při velkoprodukci. A tohle to podle mě opravdu bude dále proletarizovat střední a malý podnikatele. Opravdu ta čtvrtá průmyslová revoluce technologicky, já se domnívám, že prostě ty velké firmy ovládnou ekonomiku, ale už drtivě. Jo, k čemu to povede? No ale samozřejmě, v ruku v ruce, jako v Římě, ale jako všude, kde se tohle stalo, ta koncentrace vlastnictví, povede k oligarchizaci i politiky. Tak ve Spojených státech amerických, tam už nemluví o tom, je opravdu studie, že Spojené státy americké nelze pokládat za čistou demokracii, protože tam zájmy biznisu opravdu jsou nadřazeny při tom procesu demokracie občanům. Ale já se domnívám, že tohle bude zákonitost, pokud nějakým způsobem nezakročíme. Jo? Já teda nechci se inspirovat Spartou, ale myslím si, že demokratizovat ekonomiku je jedna z cest. Prostě není možné, aby o pár lidí mělo tak obrovskou moc, protože to ovlivňuje nás všechny, co si budeme říkat. A samozřejmě je nezaměstnanost jako další následek. A to je podle mě ta obdoba těch rolníků v těch Aténách, ve starověkém Řecku, ale i v Římě. Teď je otázka teda ty vlivy průmyslu na trh práce. Do 40. let, tady vidíme analýzy, podle analýzy z Oxfordu Future of Employment by měli do 40 let nahradit roboti téměř 50% všech pracovních míst, které známe dneska. Odhady pro Českou republiku jsou od Národní iniciativy od MPO, že u nás je údajně ohroženo 54% pracovních míst. A novější konference směrem k práce, konkrétně byl to nějaký výzkum, o který předložil Vladimír Špidla, tak konstatoval, že do roku 2029 nám zmizí 5,9 milionů pracovních míst. Já jak jsem si všiml, Jirka, nebo tři, jak Jirka vlastně říkal, že máme tady 5,4 zaměstnanců. 5,4 milionů zaměstnanců, tak vidíte, jako čemu čelíme vlastně. Jo, tady vidíte, já nevím, jak si to vidíte dobře, tohle je index prací, které budou mizet. Je to od Chmeláře a kolektivu zpracované, to je z roku 2015. Tady vidíte, to jsou prostě ty první pracovní, to jsou to, co zmizí. To je to, co zmizí. Jo, takže
nevíte, obsluha po jiných zařízení, když půjdete do Teska, do větších dneska supermarketů, tak to vidíte. Jo. Mimochodem vlastně, ale vidíte to i tady. Kdysi dávno, před 50 lety, kdybychom tu konferenci měli, tak bychom tady museli mít nějakého promítače daleko více lidí. Dneska tady mám počítač a takhle. Už tady vidíme nějakým způsobem tu úsporu práce. Ale tady je další zajímavá ukázka. Je rozložení rizika digitalizace profesí dle příjmových skupin. Nejvíc to dopadne na chudé. Jo, tady vidíte podle počtu. Je to opravdu, je to tak. To prostě půjde první. A ty nejhorší placení, a ty lidi, ty mají nejmenší příjem, a ty to vlastně dopadne nejvíc. A paradoxně nejméně na ty manažery a podobně, protože jejich práce bude pořád potřeba dirigovat a řídit procesy v ekonomice. Tady je do roku 2000, kolik prací bylo zahubeno právě tou nastupující průmyslovou revolucí. Tady je vidět, že Čína a Evropská unie tomu taky docela vévodila. Spojené státy americké a zbytek světa, tam je to málo. Takže to ještě víme, že ten nerovnoměrný ekonomický rozvoj se nám ještě více umí, se nám vlastně rozšíří. Takže nebudeme mít jenom super velké firmy, ale budeme mít prostě vyspělé státy, které budou možná plně automatizované a zbytek ne. Jo, a to nevím, co teda. Jako kdyby se nám to nepovedlo změnit, tak to je teda imperialismus par excellence, k čemu my vlastně míříme. Tady se podíváme na další ukázku, a to jsou už i odhady v Americe, kolik je to míst pracovních. To jsou zase ukázka, kolik je to, co je to vlastně za povolání a jaká jsou pravděpodobnost nahrazení a čísla milionů. Jo, takže jestli můžu? Vidíme. A tady jsem si dovolila. V Spojených státech amerických Donald Trump tvrdil, že ty lidi, co vlastně, nebo to, kdo bere Američanům práci, tak jsou to Mexičani, jsou to imigranti. Ale ono to není pravda. Prostě pod výzkumem McKinsey Institute bylo opravdu spočítáno, že jsou to roboti. Lidem nebudou brát práci v těch zemích určitě imigranti, ale budou to prostě technologie. Jo. A teď je otázka. Je tady velký spor, jestli ta čtvrtá průmyslová revoluce vytvoří více pracovních míst než zničí, anebo naopak nevytvoří. Takže vlastně ubere trvalé počet pracovních míst. Já jsem si pracovně vytvořil jsem si dvě skupiny, dva tábory názorové, jakési pesimisty, já jsem takový umírněný pesimista v tomto, že a ty tvrdí, že vytvoří, že ta průmyslová čtvrtá revoluce vytvoří méně pracovních pozic, než kolik zmizí, a tím pádem nezaměstnanost poroste. A pak je tady tábor optimistů, kteří tvrdí, že ta průmyslová revoluce vytvoří naopak více pracovních míst. A ten argument první je, že nové ekonomické aktivity budou rentabilnější. Nepochybně to bude pravda. O tom se nebudu přijít. Ale ten druhý argument, a s tím je problém, že vždy se tak zatím stalo a poukazují na první průmyslovou revoluci. A já tady vidíte opět, tohle máme Fordismus a dnešní, jak vypadala vlastně práce kdysi. A já bych se teď rád jako podíval na ty optimisty. V čem vlastně chybují? Vždy se tak zatím stalo. Není to pravda. Není to pravda. My nemáme žádné data, ještě nebyly instituce, které by zaměřovaly nezaměstnanost po začátku průmyslové revoluce, ale bylo to děsběs. To, co lidé zažívali, literatura k tomu určitě je. Ta průmyslová revoluce nevytvořila dostatek pracovních míst. A ty se vytvořily až po druhé světové válce. Vlastně na obnově s válkou zničeného světa, ale zásadně státní intervencí, státními výdaji. Zásadní teda je, že od 70. let, de facto po té neoliberální revoluci, tak ona ta neoliberální revoluce odpovídá technologické změně, kdy nastoupily práce šetřící technologie. Od té doby se trvale klesá počet míst na jednotku investic. Prostě investice vytváří méně a méně pracovních míst. A co nám jako vypívá, že ty optimisti tam mají prostě v tom příběhu a v té své představě mají prostě kazy. Ale na koho hlavně zapomněli optimisté je Keynes. Prostě a jasně pracovní nebo respektive trh dokáže se ustálit na jakékoliv rovnováze. On nemusí vytvářet žádný pracovní místa. On se dokáže ustálit klidně na nějaký 50% zaměstnanosti. On netíhne k využívání plných zdrojů. Není to pravda. Jo. A tudíž nelze prostě tvrdit, že trh něco sám udělá. Neudělá. Jo. A problém teda je, že ten trh má problém s agregátní poptávkou. Prostě a jasně málo se
utrácí. Teď Bloomberg vydal článek, že 1% nejbohatších přestává utrácet, přestává investovat a de facto své peníze užívají tak, že prostě si skupují zpět akcie. To není produktivní investice. To je, co bychom my potřebovali, aby vznikaly nová pracovní místa. Jo. Takže teda výsledek je, že nová pracovní místa nevzniknou automaticky. A tady se jako dostáváme ke kruciální části. Kdo je skutečným tvůrcem pracovních pozic? Všichni známe ze školy, je to podnikatel. Ale není to pravda, jsme to vy. Jsme to my spotřebitelé. Prostě naše to, že jdu nakoupit, tak tím dávám lidem práci. Jo? Jinak to nejde. A tím se dostávám k tomu, že předpokladem vzniku nových pracovních míst je růst kupní síly. Ale jestli má ta čtvrtá průmyslová revoluce vlastně redukovat pracovní místa, tak kde se ta kupní síla vezme? A další otázka je, my nepotřebujeme tu kupní sílu vlastně pouze a jenom nechávat na tu úrovni, který jsme dneska. My budeme muset zvyšovat, aby teda byla plná zaměstnanost. Jo? Takže z toho teda vychází, že ten vlastně to řešení paradoxní, aby jsme teda mohli být všichni optimisty, je základní nepodmíněný příjem. My, aby jsme těm lidem vlastně nějakým způsobem zajistili, jsou dvě možnosti, buď to ještě kromě základního nepodmíněného příjmu je teď koncepce garantované práce, kdy si prostě uděláte nějaký projekt a dostanete za to nějakou minimální mzdu. Už nějaký jsou údajně i pilotní projekty, ale já se spíše kloním k tomu základnímu nepodmíněnému příjmu, jako redistribuci. Jo. Vidím 5 minut, pokusím se být rychlejší. Jo. Když se podíváme na ty důsledky prohlubování automatizace a digitalizace, tak do budoucnosti, a to nás nemine, je prostě a jasně ten trend v tom, že budou mizet pracovní místa. Prostě budou. A měl by to být náš cíl. Ta teze, o tom, jak jste mluvila, že prostě dnešním cílem je plná zaměstnanost, bude do budoucnosti méně a méně dávat smysl. Jestli všechnu naši základní práci, základní zboží budou schopné vytvořit stroje za nás, tak proč by to měli dělat lidi? Proč bychom tohle měli vlastně vůbec chtít? Neměli bychom dát lidem teda prostor se nějakým způsobem emancipovat, když na to ty vlastně prostředky budou? Ale hlavní otázka teda je, jak distribuovat bohatství, až budou stroje a technologie schopny zajistit základní potřeby lidí. A já si tady půjčím citát Stephena Hawkinga, zesnulého fyzika. Já ten, myslím si, že naprosto pregnantně vyjádřil myšlenku, že buď si každý bude moci užít luxusní odpočinek, pokud bude bohatství vyráběno, roboty sdíleno, nebo většina lidí může skončit v chudobě, pokud majitelé strojů budou úspěšní při lobování proti redistribuci bohatství. A v tomhle my se ocitáme. Tohle jsou to jakési rozcestí, které nás jako v budoucnosti nemine. My se tady teď spolu můžeme diskutovat, kdy to přijde, můžeme být méně optimisti nebo více pesimisti, ale jedno je jistý. Prostě ty pracovní místa budou ubývat a nebude to jak potřeba lidské práce. A vytvářet práci pro práci je prostě nesmyslný. Zdá se aspoň mě. A já si teda dovolím, jsou tady podle mě dvě vize, které nás teda hypoteticky vlastně čekají. To je ta optimistická, vidíte, práce je pro stroje, život je pro lidi. Podaří se nám nějakým způsobem redistribuovat bohatství, které budou vyrábět stroje a technologie, dejme tomu díky tomu, že zdemokratizujeme ekonomiku. To je první příklad. A v tomto smyslu teda bude práce lidí jako seberealizace. Už to nebude ta práce jako smysl, jako musí mít mzdu, ale jak to vlastně říkal Marx, ráno budu kritikem, večer rybářem, nebo naopak. Ale pak je ta pesimistická a myslím si, že velice dobře ji podal ve filmu Elysium, kde vlastně víceméně opravdu z toho bohatství, toho vytvořeného průmyslu, bude těžit opravdu jenom malá hrstka lidí, která bude vlastně schopná si udělat nějaké ghetto, v tomto případě je to na orbitě, kde v podstatě mají ráj, takovou stanici mezinárodní, které je ráj pro ně a zbytek populace doslova do písmeně hníje na umírající planetě. A já se domnívám, že předtím vlastně my stojíme před touto volbou, co teda vlastně budeme chtít. A varuji velice před tím, že dosud v dějinách vyrávali oligarchové. A to je vlastně před náma teda tato výzva. A že by vlastně tu ekonomiku řídili dosavat jako dneska korporace a monopoly. Já to teda už nebudu prodlužovat, doufám. Jo, ještě 1 minuta, já už vám stejně nemám co říct, takže vám děkuju. Děkuju vám za pozornost.